Přátelé, dnes jsme tady, abychom si odpověděli na jednu zásadní otázku. Co by mohlo zachránit hru No Man's Sky? Když to vezmu kolem a kolem, tak možná tak jedině druhý příchod Ježíše Krista. Ne, žerty stranou, teďka vážně. Co by mohlo tenhle ten titul zachránit? No Man's Sky byla jedna z nejvíc očekávaných her tohoto roku. A ani vám nemusím popisovat, co to bylo za průser, když tahle ta věc vyšla. No není až tak moc problém, že by tahle ta hra byla špatná, to v žádném případě. Planety tady jsou krásný, hudba nádherná, možnost kochat se prostředím, Problém byl v tom, že tohle tak nějak nestačí k tomu, aby to byl plnohodnotný titul. Teda dobrý, pro mě možná trošičku jo, protože já jsem ten kochací typ. Hluboko pod ní. Krásný dol. Temné její hory broubí kol. Lesů věnec objímá. Jasné jezero třímá. Uprostřed květoucího dolu. Nejblíž se modro k břehu vine. Až posléz v bledé jasno splyne tam onen čas, kde klás se zval hrdliččin hlas. Jen se neposer, papundekle. Vy jste se zase kochal, že jo, pane doktore? Jenomže většinu hráčů prostě neuspokojí po pocházení po planetách a kochání se jejich poetickou krásou. Tady se de facto dostáváme k základnímu kameni selhání No Man's Sky. V téhle hře měly být funkční systémy frakcí, možnost komunikování s emzákama, ekonomické systémy, questy, rozsáhlý crafting a nic z toho tady není. Jenom to kochání a popocházení kolem, což, jak jsem říkal, je strašně málo. Ani nemusím říkat, že hráči jsou na No Man's Sky pěkně nasraní, to je tak všeobecně známá informace. A tady tahleta hra je všeobecně považována za naprostý debakl. Samozřejmě otázka je, co teď s tím. Hello Games, to jsou vývojáři No Man's Sky, pokud to nevíte. Hello Games se dali slyšet, že chystají nějaký dodatečný obsah, ale to je trošičku na hovno. Koukejte, přijeli jsme do naší hry něco, co tam mělo být už úplně od začátku, pojďte zpátky. Takhle žádný hráče zpět nezískají. Já to řeknu ještě jinak. Přidat do No Man's Sky obsah, který tam měl být úplně na začátku, jo, to dává smysl a je to věc, ke které by mělo dojít. Ale pořád to nebude dost na to, aby se hráči vrátili, popřípadě aby si tady tuhletu hru někdo pořídil, zejména s tím, jakou má teďka úplně příšernou pověst. Nicméně, je tady jedna věc, díky které by šla využít nádherná vizuální stránka tady téhleté hry a taky ten fakt, že je to v podstatě kochací simulátor. Já myslím, že už možná víte, kam tady tímhletím mířím. Ano. Mluvím o virtuální realitě. Já nevím, jestli jste někdy nějakou z těch věcí měli na čenichu, ale já musím říct, že s virtuální realitou je i po pocházení kolem skurvené krychle docela zábava. Jako okej, moc dlouho vám to nevydrží, ale No Man's Sky to představuje úplně jinou kategorii. Tam je spousta planet, kurma se dá courat, spousta míst na kochání. Vážně si myslím, že tohle by nemusel být úplně blbej nápad, zejména na PlayStationu. Protože, to nevím jestli víte, ale PlayStation VR se díky celkem přitažlivé ceně prodává jako sušenky, jestli to můžu říct takhle. A věřím tomu, že pokud by se No Man's Sky vydal cestou podpory pro virtuální realitu, tak se o téhleté hře určitě zase začne mluvit v pozitivním světle. Tady je teda samozřejmě otázka, jestli je vůbec někdo, kdo by se transferem No Man's Sky do VR podpory mohl zabývat, no, toť otázka. Čistě teoreticky by se právě tady tímhletím transferem do VR podpory mohli zabývat Sony,
ale já mám docela pochybnosti, že se jim právě do No Man's Sky bude chtít ještě vrážet nějaký prachy. No, takže, hele, já si myslím, že o osudu tady tohohle titulu rozhodnou budoucí týdny a měsíce. Buď No Man's Sky upadne úplně v zapomnění, anebo se vrátí nějakým zázrakem nebo právě prostřednictvím VR. Uvidíme, uvidíme. By the way, to mi možná napište sami, co si o tom myslíte. Jestli má ještě No Man's Sky šanci se vrátit a jestli existují nějaký jiný alternativy než VR. Třeba modifikace. Ale já si myslím, že VR je fakt jediný záchranný lano tady pro tuhletu hru. No uvidíme, každopádně tímhletím se s vámi loučím a uslyšíme, lomeno uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím čau.